Zdravím vás v dnešním videu. Asi každý slyšel, že mrtví by se měli respektovat. Jenže není respekt jako respekt. To, že život nakonec vždy končí, je fakt, o kterém každý ví. Ale dejme si ruku na srdce. Nikdo z nás se tím moc nezabývá, dokud to nezačne být aktuální. Když se tak stane, bude nutné zlikvidovat pozůstatky drahého zemřelého. V průběhu lidské historie jsme přišli na mnoho různých a stále kreativnějších způsobů, jak provést pohřeb. Pojďme se tak podívat na některé z nejpodivnějších a nejneobvyklejších pohřebních tradic z celého světa. Číslo 1. Famadihána. Cože je famadihána? Zkuste si to představit takto. Každých 7 let se znovu setkat se svými zemřelými příbuznými. Vyndáte je z hrobky, kde odpočívá až 80 těl, vynesete je jednou za čas všechny ven, očistíte jejich kosti, zabalíte do nového plátna, ukážete, co je ve světě nového, 7krát si s ním obtančíte hrobku a pak je zase vrátíte do hrobky. Při tom všem samozřejmě zpíváte, tančíte, pijete a jíte. Tak trochu jako oslava narozenin. Nějak takto probíhá famadihána. Řekněme jeden z nejzajímavějších pohřebních rituálů Madagaskaru. Tento zvyk je založen na víře, že duchové mrtvých se konečně připojí ke světu předků po úplném rozkladu těla a vhodných obřadech, které mohou trvat mnoho let. Na Madagaskaru se to stalo pravidelným rituálem, obvykle jednou za 7 let. Tento zvyk dokonce občas rodiny při oslavách, kteří mají problémové vztahy, opět spojí. Obřad nemá za cíl znesvětit tělo. Cílem je oslava života zesnulého. Je to důležité, protože je to náš způsob úcty k mrtvým. Je to také příležitost pro celou rodinu z celé země, aby se spojili, říká madagaskarský muž jménem Jean-Pierre. V současnosti se tento rituál už moc neprovádí, a to kvůli nákladům na hedvábná plátna a víře některých Madagaskarů, že se jedná již o zastaralou tradici. Navíc se předpokládá, že tento rituál souvisí s pneumonickým přenosem moru. Vláda tak vydala rozhodnutí, které tento rituál zakazuje. Zdá se ale, že to někteří ignorují. Co k tomu říct? Malgašové zjevně nechtějí, aby si jejich předkové v hrobech nudili. Číslo 2. Zavěšená rakev. Poté, co zesnulého uloží k poslednímu odpočinku do jeho rakve, většinou se hned dává do země, kde je poté zasypána zeminou nebo se spálí. Zkrátka tak, aby nebyla vidět. V některých částech Indonésie, na Filipínách a v Číně tomu tak úplně není. Místo toho obyvatelé regionu vynášejí rakve na strmé útesy nebo vysoké kopce. Tam je pověsí a ponechají, aby zůstali všem na oči. Existuje několik hypotéz, proč to tak dělají. Jedna z nich je, že jednoduše chtějí držet mrtvoly mimo dosah zvířat i potenciálních horobových vykradačů. Na druhou stranu je tento rituál obvykle vyhrazen pro nejvýznamnější a nejuznávanější členy komunity. Je to způsob, jak si mrtvé připomínat. Na některých místech lidé také věří, že pro mrtvé je snazší přejít do posmrtného života, pokud jsou výše od země. Pokud tedy nedojde k náhlému sesuvu půdy, který je navěky pohřbí, což se zde občas stává. Číslo 3. Uzené mumie. Angaové z Papáji Nové Gvineji mumifikují své mrtvé. Možná vás hned napadly slavné egyptské mumie, ale to je trochu jiný příběh. Když člověk zemře, Anga umístí tělo do něčeho, co se podobá židli a tak trochu i kleci. Poté vezmou židli se zesnulým do chaty, kde tělo udí po dobu nejméně 30 dnů. Ano, je to tak trochu, jako kdybyste udili lososa. Na konci procesu je mrtvola velmi suchá až na kost a vysoce odolná proti rozkladu. Anga poté zesnulého zavěsí na vysoký útes, podobně jako u zavěšených rakví. A stejně jako u nich je věšení mumie známkou úcty k zesnulým. Rituál se dnes praktikuje jen zřídka, ale mnoho mumií z dávných dob u angaských vesnic stále visí. 4. Nebeský pohřeb. V některých částech Tibetu a Mongolska najdeme tradic, kde pohřbívají díky obloze.
Ne, nenakládají své mrtvé do raket nebo katapultů a neposílají je k nebi. Místo toho jsou ostatky mrtvých rozsekány. To znamená, že mrtvolu rozsekají na kousky. Poté jsou části těla přeneseny na vysoký vrchol hory a tam ponechány. Poté přijdou supy a ostatní mrchožrouti, kusy pozřou, až nezbyde nic jiného než čisté kosti, v podstatě tak, jak to v přírodě funguje. Pokud někdo nebo něco zemře, příroda se o něj postará. Mimochodem, v rakvi to sice nesežerou zvířata, tam se o to postará hmyz či bakterie. Pokud nyní jíte, stejně jako já při tvoření tohoto videa, přeji vám dobrou chuť. Buddhistické tradice těchto oblastí učí, že duch člověka opouští tělo okamžitě v okamžiku smrti. To, co po něm zbylo, není nic jiného než prázdná nádoba smrtvého masa. Věří tak na převtělování, tedy že duch opustil schránku, ve které celý pozemský život přebýval. Krmení těla zvířaty je také považováno za poslední gesto dobré vůle člověka na zemi. Umožnit zvířatům jíst tělo je považováno za charitativní dar směrem k širšímu okruhu života. K těmto pohřbům je také ještě dobré dodat jednu věc. Tento způsob je totiž tak trochu praktický. Půda v tibetských horách je často příliš tvrdá a kopat hrob zde byste opravdu nechtěli. Navíc dřeva je tu také málo. Nebeské pohřby jsou proto ekonomickým způsobem nakládání s mrtvými. Za páté, netradiční rakve. Khanský pohřební obřad se ve skutečnosti neliší od žádného jiného křesťanského pohřbu. Čím se ale liší je, že používají tak trochu jinou rakev. V Ghaně se stalo nedávnou tradicí pohřbívat mrtvých do komplikovaný rakví, které by měly představovat jejich životy. Rybář by mohl být pohřben v rakvi ve tvaru ryby nebo člunu, zatímco bohatý podnikatel by mohl při posledním odpočinku spočinout v rakvi ve tvaru luxusního BMW. Tato tradice se začala provádět asi před 60 lety. Nejprve bylo původně propagováno tesaři, kteří pobývali poblíž města Akra, ale rychle se rozšířila po celé zemi. Zřejmě se jim to velice zalíbilo. Za šesté, pohřeb lebky. Vždy je hezké mít na památku milovaného, který již musel odejít. Obyvatelé ostrovního národa Kiribati však tuto myšlenku posunuli o krok dále. Jakmile osoba zemře, příbuzní položí tělo do svého domova. Tělo leží v tomto stavu po dobu až 12 dnů, v závislosti na tom, jak důležitá tato osoba byla. Po uplynutí doby, kdy je tělo v uvozovkách vystaveno, je tělo následně pohřbeno. Zatím tu není až tak nic divného, opět uvádím v uvozovkách. Po několika měsících se však příbuzní do hrobu vrátí, vykopou tělo, zbaví ho hlavy a lebku si odnesou domů. Lebku předtím důkladně očistí, vyleští a poté vystaví někde na poličce. A proč lebku? Podle místních přesvědčení zachování lebek umožňuje duchům mrtvých připojit se k domorodému bohu Naka. No jo, je přeci fajn mít doma vystavenou lebku své babičky. Může tak na nás vždy dohlížet a být s námi neustále v kontaktu. I když je to jen její lebka na polici. To bylo z dnešního dílu všechno, děkuji vám za zhlédnutí. A do komentáře mi napište třeba to, jaký pohřeb byste si vybrali vy. Budu se na vás těšit v dalším videu.